Když kouká do kamery. Nebo do tady. Hele, tyjo, to je na druhou stranu celý. To vidíš, ne? No, ale to si čekala, jak to je, ne? Jo. Já myslím, že takovou podpoří jen Marian. Se jim narodí dítě, jak se kupovala kameru. Ale já si takovou ne. Ty jo, se ptám, ježišmarja, co s tím? Já se snaží dostat do formátu, sleduj. Dneska na širokou ulo v televizi. A je to. Ještě kočku by si měl zabrat. Kočko! Ale bátor, že ty to nezvěděl? To je super, já musím dělat. Vypadá to úplně v reálu. Ale. Dino. Mimo ze čtě. Dino, co to je, ne? Kočný. To je. Ale to je pár už tím má. Jak to zajímavé, přes toho bavila, to je takový zajímavý. Já to úplně strčila tu hlavu. Takový hezký obraz, ne? Vazba. Piska. Tak ještě výskok, sleduj. Když to je Night of the Jumpster, tak... Ty vole. A hrobek. Dobře, Night of the Jumps, tyjo. Ale když to strašně zajímá. Koukám, kam je nekbaví, tyjo. To je normálně filmová hvězda. To teda. Co to je, tyjo? Jak to zaš? Tak je vykladná. Ty jo, kočko v televizi. Tady máš. Kočku. Hele, slima a pěkný vikr. No jo. No, tak jsem měla okna úplně na pět. Prší tam. Dobrý, já hru. Prší tam. No. Ale nechcete něco pít ještě? No tak hledu, má takovou tomboru. To je Týna v džungle. Týna, ty vůbec nechápeš, vej?